Dobrý večer ve spolek. Jsem velmi rád, že jsme dostali příležitost po demonstraci, která dnes byla na Václavském náměstí, se ještě jednou sejít s naším vzácným hostem. Můžeme překládat? Okay, I'm very grateful that we got once more a chance to meet our very precious guest. Thank you. A mám pro našeho vzácného hosta několik otázek, které bych byl rád, kdyby z vlastní zkušenosti mohl na ně zodpovědět. And I have a few questions that I would be very happy if you could answer from your own experience. Do my best. Fajn. Udělám, co bude mít sila. První moje otázka, the first question is, jak on vidí duchovní aspekt toho, co se stalo na islámu. What's your opinion about the spiritual aspect of the whole situation in Iceland? What's your view on it? On the spiritual? Spiritual aspect of the whole revolution. Well, I haven't even given that a thought. Nad tím jsem popravdě vůbec nepřemýšlela. Spiritual way of like. Protože moje mínění je, můžeme? I ask because my opinion is, že v současných dnech, jste celou větu, že v současných dnech se rodí nová kvalita života na planetě. That in these current present days there is new quality of life developing on this planet. Well, I'm not really. I think differently because I am here and now, and I'm really like very realistic man. So spiritually, of course, I read and think of those things, but these are not the main drive in my work, what I'm doing. So but it's connected in a way, yes, but it's not the main thing. Můj přístup je takový, že žiju teď a tady v přítomném okamžiku a popravdě jsem o tom doteďka nepřemýšlel, ale jasně, že je mezi těmito událostmi souvislost. Já jsem realistický člověk a spirituální podstata nebylo to, co mě vedlo k mým činům. Rozumím. Jenom poznámka k tomu, proč se tak ptám. Protože v úterý tento týden byla mimořádná situace v konstelaci planet Mars, Jupiter, Venuše a Měsíc. Takže bylo otevřené galaktické okno, kdy z galaktického středu na planetu Zemi šel velmi silný energetický impuls na podporu změn na celé planetě. The question was set because this man, his interest is astrology, and he says that last Tuesday there was a very special planetary constellation that planets like Mars, Venus, Jupiter and Moon were creating a special galactic window or gap through which a lot of energy was coming to planet Earth to support changes and evolution. Okay. A proto jeho poslání vidím jako velvyslance Božího. That's why I see your position here, your fate here, as Ambasador. a angelic vyslanec, ambasador. Ambassador, like angelic messenger. Okay. My aspect is quite different. I come here because I've been working in Iceland, in my country, against the corruption.
which is a huge sickness of our time. Já jsem sem přišel, nebo já to své poslání vidím v tom, že šířím dál tu myšlenku, která prostupuje všechny země, a to je ta korupce, která je všude. Proto jsem sem přišel z Islandu, abych o tom mluvil. Rozumím. Takže přejdeme k těm praktickým otázkám. Okay, now we can approach the practical questions. Okay, thank you. Kde to je jeho parketa? Yeah, where you can feel more comfortable. I'm not uncomfortable about this. It's just some things you do, some things you don't. And I'm doing different things. So Jasně, mě nedělá problémy tohleto téma, jenom prostě já se pohybuju v té jiné oblasti. Rozumím. Měl bych velkou prosbu, jestli by mohl na základě své zkušenosti zopakovat a eventuálně doplnit ten doporučený postup pro aktivity v České republice, jak by ty kroky měly následovat za sebou. Could you kindly repeat the process, each of the steps that should follow each other in order to succeed in these efforts? Well, first it has to be very well organized and thought through. How are you going to do this and why? Za prvé, to musí být velice dobře organizováno, celý ten proces, ujasnit si, proč to vůbec děláte a jakým způsobem to chcete projít. But at the same time, you also have to be very open for improvisation, because there are moments you really have to deal with life. It moves, and you have to react to it. Ale zároveň je potřeba, abyste byli otevření i té možnosti improvizace, protože život se nemůže úplně nalajnovat a neočekávané věci se dějí. So my experience is the way I work is I go around, I talk to many people about the situation. I create an attitude, and it's usually the way I feel. A já pracuji tak, že jezdím po různých lidech, zemích a snažím se svojí přítomností a svým poselstvím vzbudit jistou úroveň postoje těch lidí. It means I'm not alone in this world. So what I think is wrong, all the people around me think it's wrong. Can you repeat that? You know that you're not alone in this world because what I feel is wrong around me, all the other people do the same. Jasně. They feel the same. A je mi jasný, že prostě nejsem jediný s tím svým názorem, nejsem sám, protože to, co já cítím, že je špatně, tak je spoustu dalších lidí, kteří to tak také cítí. And therefore I ask them, what can we do? A z této pozice se jich ptám, co teda s tím můžeme udělat. And like in Iceland, I stood for a week at 12 o'clock every day in front of the parliament. I asked people, what is wrong in this country? What can we do about it? A jak už jsem říkal, několikrát na Islandu jsem udělal to, že jsem pravidelně každý den stál před parlamentem ve 12 hodin a ptal jsem se kolem jdoucích lidí, co je špatně, co se stalo. And everybody said the same, and people were very afraid and confused. Všichni odpovídali podobně a byli zmatení a měli jistý strach. So I decided to make a big demonstration. Na základě toho jsem se rozhodl udělat velikou demonstraci. With 3 demands that everybody seemed to agree on. Se 3 požadavky, na kterých všichni souhlasili. One was the government should step down. První z nich bylo, že vláda musí podat demisi. 2, the board of the National Bank should resign. Že Rada národní banky musí podat demisi. 3,
the board of the money supervisory authority should step down. A finanční dozorčí rada také musí odejít. These three claims I put forward on all meetings. Ask the people, do you agree on this? A tyhle ty 3 požadavky jsem projednával na každé té demonstraci, na každém tom setkání a ptal jsem se znovu a znovu lidí, souhlasíte s tím? And people, thousands of people said yes. A vždy tisíce lidí odpověděli ano. And then I asked them, do you want another meeting a week from now, same place, same time? Everybody said yes. A pak jsem se jich vždycky zeptal, chcete znovu příští týden na stejném místě ve stejnou hodinu další meeting? A všichni řekli ano. This, in a way, it makes it legal. A tímhle způsobem se to v podstatě stalo oficiální, legální. So, and then it's the step number 2. It's the speakers. Druhým důležitým krokem jsou mluvčí. I always had one woman, one man. Vždycky jsem měl, že tam musela být jedna žena a jeden muž. And I asked very good speakers, highly educated people, writers, artists, intellectuals, to come and make a speech. A tyto mluvčí jsem si sám vybíral. Oslovil jsem velice vzdělané lidi, intelektuály, umělce, aby přišli a promluvili. And they had a free way of speaking about the situation. A ti už měli volný prostor k tomu, aby mohli mluvit svým způsobem. And the meeting was never more than an hour. A ten meeting nikdy netrval díl než hodinu. Because you always have to think about the people who come. In our case, it was cold and they are standing for an hour and people get tired. Je vždy dobré brát v potaz ty lidi, kteří tam přijdou. A v našem případě byla zima a lidé tam stáli celou tu dobu, byli unavení a prochladlí. And if they get tired and hungry and so on, they don't come again. A když mají hlad a jsou z toho unavení, tak už pak příště nepřijdou. And I always said to people, we are angry, don't be angry. Vždycky jsem lidem říkal, jsme rozlobení, ale nebuďte rozlobení. Use your anger in a positive way. Využijte tuhle vaši rozlobenost pozitivním způsobem. Talk to the person close to you or someone, because we are all feeling the same way. And start to know each other, share your ideas among yourselves. Mluvte s ostatními lidmi, kteří s vámi sdílí prostor a diskutujte o tom a spojujte se, protože všichni máme ten samý problém. And this is a peaceful demonstration, because violence creates violence. A poukazoval jsem na to, že jsou to mírové demonstrace, protože násilí vždycky plodí násilí. And then we started writing the politicians letters, asking for meetings with them. A pak jsme začali psát dopisy politikům, kde jsme požadovali setkání. I went to many meetings with the politicians to clarify what we wanted. A byl jsem na mnoha mítinzích z politiky, kde jsem jasně vysvětlil, co požadujeme. And I always took witnesses with me. A vždycky jsem si sebou bral svědky. So, because they pretended not to see us or hear us. A protože oni předstírali celou tu dobu, že nás nevidí ani neslyší. So I made very sure they heard us and knew what we wanted. Tak jsem to udělal tak, aby bylo jasný, že nás uslyší. But still they pretended like we didn't exist. Ale i přesto poté stále předstírali, že neexistujeme. And they called us names. A nadávali nám různými jmény. So and there was Christmas and people were disappearing from the protests. Byly zrovna Vánoce a účast lidí pomalu slábla. Then it's the hardest moments of the leader is when he's alone.
A to je pak ten nejdrsnější moment toho vůdce, kdy tam je najednou sám. Then you can really feel why you are doing this job. Pak opravdu si začnete klást otázku, proč to vůbec dělám. So my job was to invent something new. Takže jsem se pokusil vymyslet něco nového, udělat to jinak. So I asked all the people, when all the parliament members come back from the Christmas holidays on the 20th of January, we will surround the parliament building with pots and pans, demonstrating they are the tools for our food, and we will dance, we will sing, we will slam our pots and pans. A tak jsem navrhl, abychom se setkali 20. ledna, kdy se všichni politici vrací z vánočních prázdnin, a bychom se s nimi setkali u budovy parlamentu s hrnci a pánvemi a se zpěvem. We don't do this in anger, we do it because we, the people, this is our country, this is our culture, this is our society. And these people inside there, the parliament, they are working for us. We are not slaves. A říkal jsem lidem, my tohle děláme proto, že nejsme otroky a ti lidé tam uvnitř pracují pro nás. Budeme to dělat s láskou a budeme z toho mít osobní potěchu. And we talked about you people here in the Velvet Revolution. You sang. We talked a lot about that, doing like the people in the Velvet Revolution did. We'll sing. A mluvil jsem i o tom, že se budeme inspirovat právě tady českým národem, kdy jste za sametové revoluce zpívali, tak budeme taky zpívat. And we will do as the people in Argentina did. We will slam the pots and pans. A zároveň budeme dělat to, co dělali lidé v Argentíně na svých protestech, kdy bouchali nádobím. And we did this for 5 days. A tohle jsme fakt dělali 5 dní. We protested like we had never seen happen in Iceland before. A protestovali jsme tak, jak to dosud nikdo na Islandu There předtím were neviděl. thousands and thousands and thousands. And we all had something orange to show we were peaceful people with demands. Byly tam tisícovky lidí a všichni jsme měli něco oranžového, aby bylo jasné, že jsme to my lidé s těmi požadavky. So we did Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, protesting continuously every day. Sunday, the government resigned. A od úterý do soboty jsme tam vydrželi protestovat každý den a v neděli podala vláda demisi. But we had a little problem with the bank of the National Bank because they refused to resign. Měli jsme ale trošku problém s Národní bankou, s Radou Národní banky, protože oni odmítli. But then we just kept on protesting until they resigned. No a tak jsme prostě pokračovali v protestech, dokud neodešli. In the end of February. And the new government had to make a special law to put them out of the bank. Což bylo někdy na konci února a nová vláda, která nastoupila, tak měla za úkol vytvořit zákon, který měl tyto lidi odstranit z bankovního vlivu. So this all seems sound very simple, but it's a hard work, and in our case it showed 100% result, but it was only the first step of our revolution. Všechno to zní, když o tom mluvím, velice jednoduše, ale bylo zatím spoustu práce a spoustu úsilí a byl to jenom ten první krok v tom posunu, v té naší revoluci. Because we wanted a new constitution
Protože dalším z požadavků byla nová ústava. And now, 3.5 years later, the new constitution has been written. A nyní, po 3,5 letech, poté je konečně napsaná nová podoba ústavy. And we are today preparing to fight for it because we know the power people in Iceland, they don't want it. A jsme připraveni za tuhle novou ústavu bojovat, protože dobře víme, že stále někteří lidé, kteří jsou na Islandu u moci, ji nechtějí. And also the people made demands. There's one very important thing in all of this. From the very beginning, the media silenced. Yeah. So the only way was to use the internet, emails, internet. Od začátku, stejně tak jako tady, nás média úplně ignorovala a chtěla nás umlčet svojí ignorací. Takže jsme se uchýlili k internetu a hojně jsme ho používali. Facebook is really our media. Facebook byl hodně používán. And the blogs. And everybody, we started talking a lot on the internet and sent our demands to the new government. Hodně jsme o tom začali na internetu diskutovat a poslali jsme naše požadavky vládě. And we wanted the criminals, as we call them, the bankers, the money people. A požadovali jsme, aby ti kriminálníci, jak je nazýváme, tedy ti lidé z bank a finanční... Co kradli peníze. Přesně tak. We wanted them to be brought to court. Chtěli jsme, aby byli předvedeni před soud. We want the money back. A požadovali jsme ty ukradené peníze zpátky. But it's not about revenge. Ale rozhodně to nikdy nebylo o žádné odplatě. This is about justice. Ale o spravedlnosti. These people systematically emptied our banks. Tihle lidé systematicky vyprazňovali naši banku. They left the Icelandic society in such a debt it will take us more than 20 years to pay it. Nechali národ Islanďanů v takovém dluhu, že by nám zabralo 20 let, aby jsme to splatili. It's such a huge debt, I don't know how to say it. Je to tak vysoký dluh, že ho ani neumím vyslovit. There was somebody who had read about a woman in France. Her name is Eva Jolie. Pak jsme se dozvěděli o jedné ženě z Francie, která se jmenuje Eva Jolie. She's a famous crime investigator specializing in financial crimes. Která je známý kriminální vyšetřovatelka, která se specializuje právě ve finanční kriminalitě. So we invited her, we asked the government to invite her to Iceland and hire her. Takže jsme ji pozvali na Island a požadovali jsme po vládě, aby ji najala. I think it was private people in the beginning. They invited her and she said she was ready to work for us and help us. Myslím, že to byly ze začátku soukromé osoby, kteří ji pozvali a ona řekla, že ano, že nám přijde pomoct. And these people took her on a meeting with the prime minister. A tito lidé ji vzali na schůzku s premiérem, who agreed to hire her. Který souhlasil, že ji najme. And she helped us to create a special prosecutor office in Iceland. A ona nám pomohla vytvořit speciální kancelář prosekutora na Islandu. And she got the money, they got the money and all the people they needed. I think they needed like 80 people for the next 4 years. A tahle kancelář dostala všechno, co potřebovala pro svoji činnost. Mám pocit, že měli nějakých 80 členů, zaměstnanců po... During 4 years? You said for 4 years. You said 80 people? Yes, I said 80 people. A měli 80 lidí, kteří tam pracovali. Yes, and she told us this.
you will see the results in maybe 4 years, because it takes a lot of time to follow the money through the internet. A ona nám řekla, ty výsledky toho vyšetřování uvidíte asi tak za 4 roky, protože to zabere spoustu času sledovat ty finanční toky a přijít na to, co se s nimi stalo. And she told us how they would behave, the criminals. A i nám popsala, jakým pravděpodobně způsobem se budou ty kriminálníci chovat. And so far, in 3.5 years, they have been behaving exactly like she told they would. A doposud během těch 3,5 let, kdy tohle probíhá, se chovali úplně přesně tak, jak nám řekla. But we have seen all the major financial people, the bank directors and the money people, we call them thieves. They have been brought in, all of them, for questioning. A sledovali jsme, jak ti nejvyšší činitelé do toho zatažení, ty finanční, jak my je nazýváme, zlodějové a ředitelé bank, kterým byly položeny otázky. My jsme sledovali jejich reakce. And now it is starting. They've already charged 3 of them. They have been brought to court. A v současné době už 3 z nich byli odsouzeni, kteří byli postaveni před soud. And we know there are dozens of more cases coming in. A víme, že těch případů jsou ještě další desítky. And we have had one high positioned man within the administration. He has been sentenced to jail for 2 years. A máme jednoho vysoce postaveného člověka, který byl odsouzen už na 2 roky vězení. We have seen the former Prime Minister of Iceland being charged and put to court. A bývalý premiér Islandu tak už byl také obviněn a postaven před soud. And we have seen the ridiculous things of all the elite of the money people, the bankers, and the political elite in Iceland in court. A mohli jsme vidět ty nesmysly těch lidí, ty elity finanční a bankéřský a politický, který byli před tím soudem. And it is like a farce listening to them. Should I translate that? It's like a farce? It is a farce. Aha. Aha. What is farce? It's like a comedy. It's comedy, because it's I like a understood comedy. something else. Yes. A je to opravdu show, je to velká komedie pozorovat tyhle lidi, jak odpovídají. Their answer is like, I didn't know. Jejich odpovědi jsou typu nevěděl jsem, I didn't do it. Nic jsem neudělal, I wasn't there. Nebyl jsem tam. It's everything. It's like, and they are asked, couldn't you stop this? No. A když se jich zeptali, jestli to mohli zastavit, tak odpověděli, že ne. But we have proofs they could have stopped it 3 years before it happened. They knew it. Ale my máme důkazy, že klidně to mohli všechno zastavit už před 3 lety, protože o všem věděli. But they were probably busy saving themselves. Ale byli zaneprázdněni záchranou sebe samých. Rozumím. So, what the new government did as well, because we have had a corruption, deep corruption in Iceland for the past decades. Za poslední desítky let jsme na Islandu měli hodně hlubokou úroveň korupce. We have seen friends and relatives put into high places like in the court.
Viděli jsme, jak se různí přátelé a příbuzní dosazují na vysoké pozice, například soudců. So the new government made a new law to prevent this, to close this possibility. A naše nová vláda právě vytvořila zákon, který tohleto znemožnil. Můžu mít otázku? Jak vznikla ta nová vláda? How was this new government brought up to? Well, it's like elections. Volbama. Elections, and in 2009, and half of the parliament members, just about from the old set, left the parliament. We managed to get into new people. To bylo v roce 2009, kdy polovina z těch lidí bývalých odešla a těmi volbami se podařilo polovinu nahradit lidmi, kteří přinesli změnu. Jestli můžu. One more question. Yeah, can I finish just this? In 2008, we knew there was a corruption in Iceland, but never in our wildest dreams would we have suspected what we have been seeing and learning for the past 3.5 years. We have been constantly in shock. V roce 2008 jsme tak nějak tušili, že je tam nějaká úroveň korupce, ale neměli jsme ponětí, jak veliká. A za těch posledních 3,5 let, co se tam dozvídáme, tak jsme opravdu hodně šokováni. Ta moje otázka by se týkala ještě těch voleb. To znamená, že mezi požadavky, které on kladl se svými přáteli, jeden z nich byl nové volby. Je to tak? Between the demands that he created, was there also the demand for new elections? Well, it automatically comes when the government steps down, resign. Automatically, they decide when the new elections. To přišlo automaticky s tím, jak ta vláda vlastně podala demisi, takže bylo třeba vytvořit volby. Tak to je vynikající. I pro nás. Další otázku bych měl. Jestli by bylo možné zprostředkovat znění té nové jejich ústavy pro nás. Would it be possible to reveal us the content of the new constitution that you have created? I could send it to you, yes. Yeah. Můžu vám to poslat v angličtině. Yes? Never mind. We have it. This is what we are fighting for today, and we expect it will take time, but we are ready to fight for it. V současné době za tuhle ústavu bojujeme a doufáme, že bude prosazena. Mně se líbilo, že jsem se dozvěděl, že vybrali 25 nejchytřejších nebo nejlepších odborníků z celého Islandu, kteří vlastně na té ústavě pracovali. Chtěl bych se zeptat, jaká měli kritéria pro výběr těch lidí. It's really interesting and astonishing that you chose 25 the most competent people for creation of the new constitution. What were the criteria for choosing these 25 people? When the government decided a new constitution would be written, it was announced every person with a vote right could participate, but we would only select 25. So there were about 500 people who came forward. So there was a huge work to read about each and every one of the 500 people. Když vláda přišla s tím, že je teda otevřená pro tvorbu té nové ústavy, tak povolala každého, kdo měl chuť se na tom podílet, aby se přihlásil, a přihlásilo se asi 500 lidí a dalo to opravdu hodně úsilí projít si všemi těmi údaji o těch lidech a vybrat z těch 25.
But in the end, we voted on 25 people, and it came out very well. Nakonec jsme se shodli na tom počtu 25 a všechno to do sebe krásně zapadlo. There were people from all layers of society, from all political views. Tito lidé byli ze všech možných úrovní společnosti s různými politickými názory. And we expected a group of people fighting all the time. A my jsme měli takový pocit, předpokládali jsme, že budou spolu bojovat. And they opened an office. Byla pro ně otevřená It kancelář. was on the internet. Vše bylo na internetu. You could visit them, Mohli jste je navštívit, call them, zavolat jim, write to them napsat jim with your suggestions, všechny vaše návrhy. and they listened to each and every request. A oni opravdu naslouchali každému požadavku. And they discussed it, and they got all the professional assistance they needed. There was no limit. Diskutovali o tom všem a měli k dispozici jakoukoliv profesionální pomoc, kterou potřebovali. And in 4 months they finished this, and these 25 people really earned the respect of the nation the way they worked. Tu ústavu dokončili během 4 měsíců a touhle svou prací si opravdu vysloužili mezi všemi Islanďany veliký respekt. Because they showed us how people with different opinions could reason, sit down, talk, and make the best possible way out of it. Protože nám všem ukázali, jak je možné, že lidé s úplně odlišnými názory si dokážou sednout, všechno si vysvětlit a na něčem se shodnout. Můžu mít otázku, jestli princip té práce byl konsenzus. So the principle of the work of these 25 people was consensus. It means that all of them agreed without any exception. Exactly. That Ano, was the přesně beauty tak. of it. Ta nová kvalita vlastně. To byla ta nádhera. And that's the new quality that he was explaining in the beginning, the spiritual quality. Okay. Yeah. This is why we respect these 25 people, because they show us the way we want to see our politicians work. A tyhle lidi jsme opravdu obdivovali a vytvořili si u nás respekt, protože přesně takovýmhle způsobem jsme chtěli, aby fungovali politici. Výborně. Ještě bych měl další otázku a chtěl bych se zeptat, jakým způsobem, jak mají v právním systému zakotvené referendum, nebo jestli to museli teprve zakotvit, aby, jak on říkal, že ta ústava bude předložena k referendu, jak vytvořili podmínky pro to referendum. Jo, jestli teda v tom právním systému už ho měli, anebo výsledek toho hnutí byl, že ten zákon o referendu teda nově připravili a schválili a zavedli. Did you have a referendum, the possibility of referendum in your legislation before this happened, or did you also have to have this demand for a national referendum on things to be put to legislation? How did you manage to legislate it? I don't think the referendum has been used before in Iceland. But you had that? We have, yeah, the possibility was there, yes. Ta možnost referenda už tam byla, ale se nevyužívala. Takhle, a zeptám se, byla ta možnost jenom na místní úrovni, jako na obci, městu, anebo i teda z hlediska celého státu?
And the referendum, the possibility of referendum, was it only on local regional level or was it on the national level? National level. Na národní úrovni to mělo. Tak to je to, co nám chybí. Já bych se taky zeptal. Jo, vzhledem k tomu, že jste navštívil Českou republiku a jsem tomu rád, bych se chtěl zeptat, byl jste na 2 manifestacích tady a co říkáte tomu, že zde je manifestace, která je proti všem politickým stranám? I'm glad that you visited Czech Republic and you have already you have seen 2 demonstrations within 2 days. What's your opinion, your view on the fact that this demonstration is against all the political parties? Well, I understand that. Tomu naprosto rozumím. Perfectly. I really do. Because we know corruption, it's really killing our society, our culture today. It's not just in Iceland. It's here, it's everywhere. Naprosto tomu rozumím, protože je nám všem jasné, že korupce opravdu zabíjí naše národy a není jenom tady na Islandu, je všude. Já vám děkuju. Máš další otázku? But I like to add, not all the politicians are corrupted, but it seems to be the major trend in politics. And politicians and money people are like this. And this is not democracy. This is not republic, our republic. It's not what we want. We don't vote parliament members to work for us to become the best friend of the money people. No. Já bych chtěl ještě podotknout, že si nemyslím, že všichni politici jsou nutně zkorumpovaní, ale začíná to být hodně módní trend. A nejhorší na tom je, že ti politici jsou ve velmi úzkém semknutí s různými finančními osobami. A my přece nevolíme politiky proto, aby si vytvářeli tyhle kamarádství. Volíme je proto, aby pro nás pracovali. When we see politicians in our parliament accepting millions and millions from big companies, we know it's something is very seriously wrong. A když vidíme, že naši politici ve vládě úplně v pohodě přijímají od různých velkých společností finanční sumy, tak je jasný, že je něco hodně v nepořádku. That's called corruption. To se jmenuje korupce. Ještě bych se rád zeptal, navštívil jste Prahu, mohl jste trošku nadechat atmosféru zde na těch manifestacích. Jak to cítíte a co ve vás Praha tak nějak zanechala, nebo čím jste se tady kochal, nebo tak na odlehčení? Dojmy. Tak. You had a chance to walk through Prague and experience the essence of it and also of the demonstrations. What feeling has it left in you? Not just the demonstration, but also the overall feeling of Prague and the atmosphere you mean here. From the view of the demonstrations? Both. Both. Yeah, like what's your feeling after the demonstrations? And also a feeling from atmosphere in Prague. Well, the atmosphere in Prague is also always beautiful, but that's because I like the city. But I'm surprised that there are not more people to the demonstration. Atmosféra Prahy je jasně vždycky nádherná, já miluju Prahu, ale překvapen jsem tím, že ta účast lidí na demonstracích není moc veliká. But demonstration, to demonstrate is to care about our system. Demonstrace je o tom, že nám záleží na tom našem společenství. So that is our job
as leaders of demonstration is to unite, stand together, and make people understand the value of caring, demonstrating. A to je právě naše úloha těch vůdců, ti, kteří vedou tyhle demonstrace, spojit lidi v tom pochopení, aby pochopili, že ty demonstrace jsou o tom, že nám věci nejsou jedno, že máme zájem. The media, the officials, the politicians, they will attack you. A média a politikové a ti různí představitelé vás budou napadat. They will try to make you look like criminals. Budou se z vás snažit udělat kriminálníky. They will attack you in every way they can. Budou vás napadat, jakkoliv to bude možné. Therefore, it's so important to be very precise, very clear on what you want and how you do it. A proto je velice důležité mít jasno v tom, co chcete a jak to děláte. And do it peacefully. A dělejte to v klidu a v míru. Ask people never to carry masks. Řekněte lidem, aby při těch demonstracích nikdy neměli masky na obličeji. And you ask why, and I'll tell you why. Ptáte se proč? Já vám to řeknu. If you use masks, you're hiding your face. Když použijete masku, skrýváte svoji tvář. My question is, what are you ashamed of? A moje otázka je, za co se stydíte? And the tactic from the police and people who don't like you, there will always be people who don't like you. They will simply put masks on their face, come into the demonstration and do a lot of damage. A tohle to je i taktika policie nebo těch lidí, kteří vás prostě nebudou mít rádi, že si nasadí masku a přijdou tam s ní, aby vás poškodili. Things like this, and you have to be very clear on your simple things and have good speakers. A Organize well. Musíte mít velice jasnou vizi toho, co chcete, a mít opravdu velice dobré mluvčí a velice dobře se organizovat. Because people are afraid, and what we have to prove to them is that we are to be trusted. Lidé se bojí, mají strach, a to, co jim potřebujeme ukázat, je, že nám můžou věřit. Because people who don't like you, they will try to make you look like criminals. Protože ti lidé, kteří vás nemají rádi, se budou snažit udělat to, abyste vypadali jako kriminálníci. So if like this happened in Iceland, people thought we were some strange people. A přesně tohle se stalo na Islandu. Ze začátku si lidé mysleli, že jsme nějakcí podivíni. But we showed it, we proved it many times. We were peaceful people, but we didn't like the corruption. Ale mnohokrát znovu a znovu jsme jim dokázali, že jsme obyčejní, poctiví lidé, kteří prostě nemají rádi korupci a nesouhlasí s ní. There were simple things like besides the parliament building, there's a church. A například jednu z událostí vám řeknu, vedle parlamentní budovy je kostel. And there we were demonstrating. A my jsme demonstrovali. And there was a funeral. A zrovna ten den byl pohřeb. To respect the people, we walked away. Abychom projevili respekt těm lidem, tak jsme odešli. We gave them peace to do the funeral. Dali jsme jim čas a klid na to, aby ten pohřeb mohl proběhnout. Then we came back. A pak jsme se vrátili. This is showing respect. A tohle je ukázat respekt. Respekt těm lidem a respekt sám k sobě. There were hooligans, drunk people, late at night, attacking the police.
Ale samozřejmě také tam byli různí chuligáni a opilí lidé, kteří v noci útočili na policii. But people who were protesters, peaceful protesters, they made a wall in front of the police to take the stones. Ale pak lidé, kteří protestovali mírumilovně, vytvořili před tou policií linii, aby je chránili před kameny. This sent out a message to people. A tohle vyslalo ostatním lidem obrovskou zprávu. Criminals don't do this. Zločinci tohle prostě dělat nebudou. These are maybe little incidents, but these proved who we are. Tohle byly takové malé incidenty, ale všechny ukázaly, kdo skutečně jsme. And we were very well organized. Byli jsme velice dobře organizovaní. That's why it automatically went on week after week, month after month. A proto taky se ty demonstrace velice dobře a plynně opakovaly každý týden, každý měsíc. Because we did not give up. Protože jsme to nevzdali. Můžu se zeptat, jakou organizační strukturu měli, to znamená, jak si rozdělili úkoly, jo? Jestli by mohl přiblížit, kolik asi lidí dělal ten štáb. Could you tell us in more detail what organization structure did you have? How many people were involved and how? This is a bit strange, but I have been working as a human rights fighter in Iceland since 75, let's say 75. So I have created kind of a system. So this is really my work, because I always work alone. Na tuhle otázku můžu odpovědět tak, že už od roku 75 působím na Islandu jako bojovník za lidská práva a vytvořil jsem si svůj speciální systém, který prostě funguje. Mohu to přiblížit? But I use everyone, trust no one. Mohl bych to shrnout tak, že pracuji s každým, ale nikomu nevěřím. This is the only way to do this type of work. A to je jediná možnost, na kterou jsem přišel, že funguje. And one more thing. When this started, when I started, it became a trend. Everybody started protesting. A když jsem začal s těmito protesty, tak se najednou zvedla vlna módy, že s tím najednou všichni začali. So it's very hard today to say this protest was the reason, because everybody in the society rose up. A teď už zpětně se nedá říct, že zrovna tenhle protest byl ten zásadní, protože v té době se vzadmuli všichni v národu a začali se účastnit. What we have learned with this is, I like to tell you about one woman in Iceland. She started on her own, and she does this voluntarily, like I do my work. Like, she collects everything the politicians say on the television and radio. Chtěl bych vám povědět o jedné ženě, která pracuje stejně jako já, úplně nezávisle, sama za sebe, tak tahle na Islandu. Tak tahle žena sbírá různé komentáře a výpovědi politiků a těch vysokých činitelů a všechno je to na internetu. And this has proven to be a treasure. A ukázalo se, že tenhle její soubor je opravdový poklad. Because when we are talking about something in the past and the politicians say, no, it didn't happen like this, she comes forward and said, why did you say that? There, this is a proof. A pak se stane, že třeba když s politiky o něčem diskutujeme, proč se něco stalo a oni řeknou, ne, takhle to nebylo,
tak my můžeme ukázat z těch různých zdokumentovaných výpovědí, že máme důkaz, že to tak bylo. Her name is Laura Hanna. Jmenuje se Laura Hanna. And she has become our treasure of informations, facts. A stala se naší jakousi pokladnicí faktů. And this is a very important thing. Tohle je hodně důležité mít. Mohu říct, že u nás máme taky takovou skupinu. Má webové stránky www.demagog.cz. We have a similar group like that in Czech Republic. That was the name of it. Very important. Začali pracovat nedávno, ale oni sbírají výroky politiků v parlamentu na veřejnosti, ukládají je do paměti a pak porovnávají, jestli to, co ten politik tvrdil, je pravda, anebo ne. Jo? A to výsledek publikují na webových stránkách. They have started working recently and they collect claims, statements from the politicians, and then they check it with the reality. Yes. And then they publish the results on the internet. Very good. But I'll tell you something which made me very happy tonight. She told me I was in Bratislava last week, and she told me a journalist has written a very bad article about what a bad man I am. Řeknu vám, co mi dneska večer udělalo opravdu radost, kdy jsem sdělila Hordurovi, že jistý žurnalista, já teď si nepamatuji jeho jméno, o něm napsal nepěkný článek o tom, co se stalo na Slovensku, nepravdivý samozřejmě. This brought a broad smile on my face, because this is the way they start working. It's to smear people. To mě opravdu rozesmálo, protože je mi jasný, že něco dělám dobře, protože tohle je většinou reakce. And they don't do it unless it matters. A oni tohle nezačnou dělat, dokud opravdu to nemá nějaký význam. Jasně. So your protests are beginning to show effect. Takže to znamená, že tyhle vaše protesty začínají mít efekt. Because everything she told me is in the article, we can prove it's all a lie. Protože všechno, co je v tomhletom článku, můžeme dokázat, že je úplný nesmysl. So you people are making progress. Takže je vidět, že postupujete. Pomalu a jistě. A to byl i ten důvod, proč jsem přivítal tu možnost se takhle na večer sejít před jeho odletem zpátky na Island, protože jeho zkušenosti pro nás jsou inspirací a rozumíme tomu, že z nich máme vycházet, ale tvořivě je uchopit na naše podmínky. That's great that we had the chance to catch you before your departure tomorrow, because we are very much aware that we should take your experience into consideration, take it as our inspiration, and adjust it to our nation and to our conditions. Exactly. Yeah. This is why I come here to share with you people. Yeah. To je taky, proč jsem sem přišel a sdílím to s vámi. Já mám pro něj jednu radost. One pleasure for you. We have one pleasure for you. A ta zní nový pozdrav. One nice thing for you, which is new greeting. Vše dobré všem. All good to everyone. All good to everyone. All best to everyone. I agree. To je vlastně výsledek setkání s ním. That's in very brief conclusion the result of our meeting. Very nice. Yes. Speciálně tu sobotu, jak jsme seděli v klubu Lávka, tak jsem hodně o něm přemýšlel a pochopil jsem, že ta jeho cesta sem není náhodná. After your Saturday
performance in Lavka 14 days ago or something like that. Sobota to bylo. Yeah, Saturday. I'm forgetting the dates. Yeah, in the conference. Near the river. conference. Near river. Yes. I'm translating it exactly. I have been thinking about you a lot, and I realized that your presence here is no coincidence. A jsem velmi rád, že má tak otevřené srdce. And I'm really delighted that your heart is open. Protože žijeme v době, kdy máme začít přemýšlet srdcem a cítit rozumem. Because we live in time when it's about to start thinking with your heart and feel with your brain. I like that. To se mi líbí. To je nová kvalita života, která se před námi otevírá. That is the new quality of life that's just revealing in front of us. Máte ještě nějaké otázky? Já jsem vyčerpal. Takže ještě na závěr, velmi jsem rád, že jsme se setkali. Možná, že by bylo dobré, aby pro diváky jsme se představili, protože to jsme na začátku zapomněli. Takže tady, nevím, slečna či paní. Paní, to je jedno, já se jmenuji Kamala. Kamala, děkuji velmi za překlad. Rádo se stalo. Našeho hosta známe. Tvoje jméno? Zdeněk Ponert. Zdeněk Ponert. Moje jméno Rudolf Vondřich. A mohu říct, že tento rozhovor bude také na mých stránkách, to video, které se jmenují www.rozkvět.cz a to je možný přeložit. This interview is going to be on this gentleman's web pages, and the name is, I would translate it like when the flower opens the petals and starts flourishing. I don't know the exact word for it. Píše se to thrive a neumím to vyslovit. Thrive? Jo. Aha, rozkvět, jasně. Yes, you can say thrive. Okay. www.thrive.cz. And she deserves a lot of thanks for she's been with me for 2 days. Já už jsem s Hordurem 2 dny. She's been my voice. Yes. Jsem jeho hlas. A jestli můžu vyjádřit jedno přání, a věřím, že to nebude jenom moje, to bude naše společné, že velmi uvítáme jeho inspirace a podle jeho uvážení, že by nám zprostředkoval tu ústavu novou a eventuálně další dokumenty, se kterými pracovali během toho celého období. Jako inspirace pro nás. We would be really grateful if you can provide us with the constitution, with the text of the constitution and any other relevant materials that you have been working with that could be helpful for us. Well, I can promise you the constitution. What we are about to do is like we are starting a new type of fighting for the constitution, and we are starting already. We have the idea. We are going to a lot of musicians and poets. We're going to work together and sing about the constitution, and we are going to travel because people love hearing stories and songs. So this is one way of like spreading it to people. I think like half the Icelandic nation is already in favor and has read the new constitution, but it is very hard to understand a constitution. It really takes a professionals to explain them to us. Já bych jenom nakonec... Or it can be written in a simple way so that everybody understands it, you know? Well, it's always a matter of how you use words, because we are living today in a world of where the lawyers are ruling us along the bankers. And if you put a little word they can twist, they will do it.
Hordur říkal, že určitě tu ústavu slíbit může a že teďka vymýšlí nový postupy na Islandu, jak postupovat dál, aby tu ústavu prosadili, že už hodně lidí ji četlo a jsou jí nakloněni a že právě teďka vymýšlí postup, který je takový, že se ohledně té ústavy budou psát písně, vytvoří se celé CDčko a koncert, který bude putovat po celém Islandu a bude se vlastně o té ústavě zpívat, že budou pospolu hodně právě umělci, básníci, hudebníci. V podstatě je to něco takového, jako jsou bardi nebo trubaduři, takže takovýmhle způsobem se to bude šířit. A v téhle souvislosti mě napadlo, jestli neví, zda jeho písně některé aspoň byly přeložené do češtiny. Do you have any idea whether some of your songs were translated to Czech? No. Asi ne. A souhlasil by s tím, protože na tu sobotu on mluvil, že první písnička, kterou na těch mítinzích zpíval, se jmenovala Ptáček. Jako jo. Kdyby aspoň poslal teda ty slova v angličtině. Okay. You mentioned that Saturday in Lavka that the first song that you sang at the demonstrations was Little Bird. Yes. Would it be possible to send the lyrics of this song? Yes, I have it in English actually. V angličtině. Super. Nicméně vaše myšlenky tady přeložené do češtiny jsou. A vzhledem k tomu, že vás co tak odhadem 20 000 lidí poslouchalo, věřte tomu, že budete známá osobnost i tady v Čechách, nejen na Islandu a po celém světě, ale že se připojíme k těm lidem, kteří vás znají a děkujeme moc. Your songs may not be translated, but your ideas are translated to Czech. And some 20,000 people who watched you in past few days, they will definitely remember you and you'll definitely become a famous person here, not only in Iceland. And we thank you very, very much for coming here and inspiring us. Thank you very much. A jestli můžu mu popřát zítra klidný let na Island a naše srdce budou s ním a věřím, že jeho i s námi i nadále. We wish you peaceful flight tomorrow, and yes. Our hearts are with you, and we hope your heart is with us as well. Oh yes, it is. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Now we can eat. Yes.